Po přestávce se podíváme na aplikaci Planner z pohledu karty v Teamsech. Ona, ta aplikace, se jmenuje Slib mě task od Planneru a To Do, ale zatím bude jenom od Planneru. Ještě teda ten název je příšerný, abych to nazval spíš úkoly. No a my ty úkoly máme jednak osobní, to byla ta aplikace To Do, jednak kolektivní, jednak týmové. To, že budou dohromady pak ten Planner i To Do, to také přijde, ale přijde to až té osobní kartě svislé po levé straně. Takže zatím jenom Planner. No a my jsme si Planner už trošku řekli v souvislosti s aplikací Team, v souvislosti s SharePointem, a my si v rychlosti to zopakujeme a nasuneme tam nějaký ten plán. Tentokrát už to budeme vidět v kontextu Teamsu do karty. No tak pojďme nejdříve vytvořit plán, kterých může být v rámci týmu více. Řekněme, že tam bude nějaké vzdělávání zaměstnanců a budou tam referáty nebo tematická školení. Za prvé z cloudu, za druhé ze sociálních sítí. A vidíte, že tady jsou nějací uživatelé u toho. My si to ve zkratce vyzkoušíme jenom na těch třech, na které se díváme, zejména nás bude zajímat ta zlatká. Jde nám o to teď, abyste vnímali tu strukturu v Teamsech a v Planneru. Takže nad tím vším je nějaký tým. V našem případě je to tým novinky z informatiky. Ten tým může mít víc takzvaných plánů. A my ty plány naznačíme dva. Jeden se bude jmenovat týmové referáty, druhý bude třeba testování. A v rámci toho plánu týmové referáty pak budeme mít kontejnery, tedy skupiny úkolů 1.1 cloud a 1.2 sociální sítě. Přičemž ten kontejner cloud bude obsahovat celkem tři úkoly. Ten jeden tady není ani na obrázku zobrazen. Ten jeden bude nazván koncepce referátu, druhý bude prezentace, třetí přednesení. Ten druhý úkol se bude ještě členit na dílčí úkoly, a to sice obsah a formátování. No tak pojďme na to. Nejdříve si to nachystáme v Planneru a pak se na to podíváme v Teamsech. Takže jsme v roli Kolínské, tam si s Office.com připravíme něco v Planneru, klikneme na spouštěč aplikací, vybereme všechny aplikace a podle abecedy vezmeme Planner, kde si založíme nový plán. Planner máme zatím úplně prázdný, takže oťukneme toho průvodce a ťukneme vytvořit plán. My ho můžeme vytvořit, tím bychom vytvořili něco mezi Plannerem a týmama, takzvané skupiny, ale to my nebudeme dělat. My se napojíme na skupinu, která je založená automaticky týmem. Jestli se zeptáte, co to je, tak je to jakýsi mezistupeň mezi týmovým webem a tým sama. Prakticky na něj narazíte teď už málo kdy, ale my pod tím prostě uvidíme tým, ač je tady přidat do existující skupiny. Skupina rovná se tým, velice zjednodušeně řečeno. Takže ťukneme přidat do existující skupiny a vybereme skupinu, která se vytváří v souvislosti s týmem novinky z informatiky. Čili nahoře je tým, pod tím bude plán očíslovaný, číslovat jej nemusíme, ale abyste vnímali tu strukturu týmové referáty.
a vytvoříme plán. No a teď jdem do nižší úrovně, proto to budeme číslovat ten první náš úkol, pardon, třetí úroveň budou po týmech a plánu budou kontejnery, takže ten očíslujeme jako 1.1, že patří k tomu prvnímu plánu a ten se bude jmenovat, jsme řekli, cloud. Druhý kontejner se bude jmenovat sociální sítě. Jakmile odentruju, tak se ukáže další kontejner. Těch kontejnerů tam může být neomezené množství. No a v rámci 1.1 cloud si nadefinujeme úkoly. První úkol, budeme ho číslovat 1.1.1, bude koncepce referátu. Koncepce referátu. Teď je důležité, kdo ten úkol dostane na starosti. Tu koncepci referátu má přichystat Marie Sladká do týdne, takže do 12. května. Přiřadíme to Marii Sladké, můžeme to přiřazovat jenom členům týmu. Kdybychom tam zadali někoho jiného, kdo by existoval v Active Directory, v globálním adresáři, tak by se nás to zeptalo, jestli ho chceme také vložit do toho týmu, v němž je ten plán pleneru. Takže koncepci referátu dělá Marie Sladká a dělá ji ještě s Evou Kolínskou, takže Eva Kolínská tam přiřadí také sebe, abychom viděli, že jich může být více. Petr Novák je mimo, nemusí na 1.1 koncepci referátu pracovat. Tu koncepci referátu za názvem odešlu, tím se z toho stal ten první úkol. Druhý úkol v rámci kontejneru bude 1.1.2, takže ťuknu přidat úkol a bude 1.1.2. Mimochodem, co si tady píplo? Píplo to, že Sladké došel e-mail, pak se na něj podíváme, o tom úkolu. 1.1.2 jsme říkali, že bude příprava prezentace, čili prezentace to nazveme. To má na starosti Sladká, takže ťukneme přiřadit a vybereme Marii Sladkou. Termín bude o týden později, 19. A ono to bude mít nějaké dílčí úkoly, takže nejdříve za názvem úkolu odešleme. A ty dílčí úkoly, vidíte, že ty stávající úkoly se štosují dolů, opačném pořadí, zase to píplo, že Sladká dále dostala úkol. Ona Kolínská klikne 1.1.2 prezentace a má větší podrobnosti o tom kolektivním úkolu. Mohla by tam někoho přidat a může tam napsat takzvané položky, což se v TUDu nazývá kroky, prostě dílčí úkoly. No a těmi kroky bude 1.1.2.1 a bude to vytvoření prezentace v PowerPointu, takže prezentace abych dodržel, jak je to na tom snímku, to bude obsah a druhý dílčí úkol bude formátování. Čili první v rámci přípravy prezentace je obsah a druhý krok, druhá položka 1.2.2 bude formátování. No a všimněte si, že se tam zaškrtlo automaticky zobrazit na kartě. Mimochodem priorita tohodle bude velká, aby to bylo vzorně připravené, takže dáme důležitá. No a to je vše, zavřeme. A doplníme ještě třetí úkol, což bude přednesení té prezentace, čili 1.1.3 bude přednesení.
A to si vzala na starosti Kolínská sama. No a to přednesení bude 26. Sociální sítě budou mít obdobnou strukturu, takže tam už nebudeme dělat ty dílčí úkoly, ale napíšem jenom 1.2.1 zase koncepce referátu. Nemusí ta struktura být stejná. A ani to nebudu nikomu přiřazovat. A ještě přidám pro ilustraci jeden úkol, a to sice 1.2.2, což bude prezentace. A ať to je analogické, tak další poslední bude 1.2.3, což bude přednesení. Vidíte, že oni se zhromažďují v opačném pořadí, čili já si tu koncepci takhle přetáhnu před to a prezentaci před to. Teď se dívám, tady nějak jsem ve víru boje asi neodeslal řádně ten třetí v tom prvním úkolu, takže 1.1.3 přednesení tam zadám té Kolínské ještě jednou. Ten problém byl v tom, že já jsem to sice nachystal, ale hned odentroval jsem to zatím přednesením tak. No a teď vezmu tu koncepci referátu, tažením myší ji dám na začátek, 1.1.2 přetáhnu před 1.1.3 a napravo už jsem to měl, tak už jsem to posouval. Soustřeďme se na tu levou část. Důležité je, že si pamatujeme, že Sladká má na triku dva úkoly. Ona je angažovaná v nějakém plánu, řekněme projektu, týmové referáty a má tam dva úkoly. Takhle jsme to nachystali v pléneru. V tom pléneru se na to může podívat Kolínská z pohledu toho, za co je odpovědná. Ona má koncepci toho první referátu a přednesení. Takže když zadá moje úkoly, tak tam vidí vyfiltrované jenom ty její úkoly. Sladká samozřejmě by v pléneru viděla jenom to svoje. Já to tady ani do pléneru dávat nebudu, protože Sladká řekla, že už se nic nové učit nebude, že to chce mít v Teamsech. Takže Kolínská, abychom přišli k tomu, proč to dnes děláme, tak si dá plusko u aplikací 1 a zadá tam ten podivný název task od pléneru a to do. Přidá příspěvek o této kartě do kanálu, pak se můžeme podívat, že tam bude. A ona tím pádem ani její tým nebudou muset vbíhat do toho pléneru. Takto si může zobrazit nějaký plán z dostupných týmů. Takže ona nebude vytvářet nový, ale přidá existující a z existujících plánů vybere týmové referáty. Jiný plán neměla. Jo? My jsme říkali, že by tam mohl být třeba ještě plán 2 testování. Ťukne uložit. Čili co karta, to potenciální plán. Za prvé, výhoda je v tom, že ten tým to uvidí rovnou v týmce. Za druhé, tyto plány přidané takto do karet půjdou pak do toho souhrnného zobrazení na osobní kartu. Tak chviličku to trvá, než se to tam vytvoří. A vidíte, že tam je totéž, co vidíme v tom pléneru. Čili já to zvětším na celou obrazovku, ať je tam více místa. A tady má ta Kolínská jednotlivé kontejnery. V grafech, což jsme si ani v pléneru dnes neukazovali, minule myslím, ano, může mít nějaká účelová zobrazení. Co tady má ale navíc, je seznam. A tady krásně vidí ty úkoly v řádcích, nevidí je podle kontejneru. Kontejner konec konců vidí tady po pravé straně někde vypsaný. Vidí tam termíny a prioritu, kterou jsme v jednu chvíli zadávali. Vidí, že tady jsou dva dílčí úkoly a zatím žádný z nich není splněný.
Totéž by viděla ta sladká. Takže když si rozbalí kartu týmové referáty, no tak tam uvidí ten plán týmové referáty. Stejně jako Kolínská. No a ona by chtěla vidět ale jenom svoje úkoly, za to ze všech plánů, které má. Čili teď trošku předběhneme do další kapitoly, klikneme na tři tečky v roli sladké a vybereme tam aplikaci Task od plenéru a to do, teď to a to do už bude mít smysl. No a ona je kurzivou, takže klikneme pravým tlačítkem a připneme. A doufáme, že nám to ze všech plánů, které jsou někde uvedeny v kartách našich týmů, vytáhne naše úkoly. Čili měli bychom tam vidět jenom ty dva dílčí úkoly od zadané tím plánem. A vidíme, že jsou tam prezentace a koncepce referátu. Uvidí to takto Kolínská? No neuvidí, ona uvidí svoje. Jo? V tom je půvab těch svislých karet, kam se časem dostaneme, ale tady jsme předběhli, abychom vnímali tu logiku. No a tam, když ona si Kolínská doplní také tu kartu, to nedoplňuje sladká všem najednou, tak by měla vidět ten první a třetí úkol, který má na triku. Jenže Kolínská měla dokonce osobní úkoly, kromě těch plánovaných. On úkol jako úkol, proč by se měla dívat do více šuplíků? Čili teď to vytahuje její úkoly, jak týmové, tak ty individuální. Vidíte, že je nepřímo teďka v těch úkolech to do, kde má přiřazeno mě, tam to přece probublává, to bylo to zelené, ale když si klikne na nákupy, no tak tam má to lepidlo. Stejně tak, když by si ťukla na naplánováno, tak by tam měla ty úkoly, které má termínované. A tam byl přece ten termínovaný její vlastní úkol, nazvaný příprava prezentace pro školení Teams. No ale termínovanými úkoly jsou také ty z toho plenéru. Tak teď to do sebe zapadlo. A ještě se vrátíme na chviličku v roli té Kolínské k jejímu to-do, že tam jí přibyly dva úkoly v té zelené rubrice máte přiřazeno. Jak jsme si říkali, buď to zadávám své úkoly, nebo mi probublají s označené příznakem, tam to ku podivu dosud není, mělo by to tam být. A pak je tam ten plenér, který tam zafungoval hned. Rozhodně, kdybych teďka něco poslal v roli té sladké, tak už to tam rovnou půjde i do toho červeného. No dobře, takže to je význam karty, to je karta plenérovská. A pozor, tady je taková záludnost v tom, že v té osobní kartě task od plenéru nejsou všechny mé plány, ale ty plány, které jsou v nějaké kartě v tom týmu. Jo, ta karta musí být tím sběrným prostředníkem. To je ke kapitolce 4.2.2 všechno. Jdeme na kapitolu stream. My jsme si udělali velkou přípravu už na ten stream, že stream vlastně je ve všech těch třech kategoriích. Takže se podíváme teď na to, co se hodí velice ve škole, nebo ve škole, která má ty nahrávky, chytá je do streamu a nebo je tam druhotně nakopíruje. Takže když si chceme přidat v roli Kolínské do týmu nějaký naučné video nebo kanál, začneme tím prostoduchlejším, a to sice jednotlivým videem, ťukne do pluska, objeví se jí tam, až se mi to překreslí, objeví se jí tam seznam aplikací, z níž jedna je stream a ta má dvě odbočky. Jednak tam můžu vkládat kanál, což je první snímek prezentaci, a nebo video. Já jsem říkal, že začneme tím prostodušejším, takže video, kliknu na stream a
sliboval jsem, že tady to půjde i přes ty názvy. Takže když si připomenu v záložce, tak to video se jmenovalo Instruktáž bezpečnosti práce, kdežto ten kanál Instruktáže. Neboli do Teamsu, už se mě tam začíná vykreslovat karta Stream, její parametry, a ona bude mít za chviličku dvě záložky. Kanál, která bude prvotně zvolena, anebo video. My začneme tou druhou a tam začneme psát instruktáže. A ono to dohledá. Někdy na to dohledání je nutné mít napsáno toho více. A vidíte, že našel instruktáž bezpečnosti práce. Také bych tam mohl vložit ten odkaz. Ale tohle je přece jednodušší. A klidně tu kartu nazvu Instruktáž bezpečnosti práce, vložím o ní příspěvek. No a ona, ta karta, se rovnou ukáže, takže tady nemusí pak Marie a další složitě hledat to video ani ve streamu, ani nikde jinde, ale mají ho rovnou na kartě, kde ho rovnou také můžou spustit. O tom, že jim tam přibyla karta nahoře, budou informováni také v příspěvku. Takže když se podívám v roli sladké na tým, do kterého to děláme, což jsou aplikace 1, tak tam v příspěvcích mám upozornění, že nově byla přidaná taková karta. No a já se vrátím té Kolínské, tam už to video vidím, můžu ho přímo tady na té kartě spustit. Pravděpodobně tam nebudu spouštět to video, protože tolik karet tam nechci mít. Já si ta videa združím do nějakých logických celků, čili když teď ťuknu plus a budu se věnovat tomu prvnímu snímku a budu přidávat tentokrát kartu s tím kanálem. Tak ono zase našeptáváním ji můžu vybrat. Tentokrát to budou instruktáže v množném čísle. Ať si procvičím emoji, tak můžu stisknout Windows tečku a tam si do toho zadám třeba sluchátka, aby to bylo názornější. A ťuknu uložit. No a teď, jak Kolínská nebo Sladká, tady, jak jsem chtěl ukázat ty příspěvky, tak to trvalo nějak dlouho, takže to ještě jednou ukážu. Jo, a na kartu příspěvky jsme chtěli. Tak, než se to Sladké vykreslí, tak se podíváme na Kolínskou, které už se tam chystá kanál. To vykreslování, kdyby to bylo v desktopové verzi a nehrál jsem si na ty dvě uživatele, tak dlouho netrvá. Všimněte si, že tam je pořadí opačné, takový detail. Ale jinak to funguje, že to přebírá to pořadí, které jsem nastavil kdysi jako výchozí řazení v tom kanálu. A tady se přepínám do Sladké, která má upozornění, že byly vznikly ty karty. Zase přeskočím do osobní karty. To velká věda nebude. Když ta Sladká si pustí nějaké to video a zalíbí se jí, tak je může dát, teď si je spustila, může dát do oblíbených ke zhlédnutí. Čili teď jsem to řekl špatně, ne do oblíbených, ale ke zhlédnutí jsem chtěl říct, takže klikne. Ono je to ke zhlédnutí. Toto jedno video, malá obhajoba. Zavřu. Tak to můžu běhat po různých kanálech, tam mít instruktážní videa a chci si potom ta přidaná k dalšímu zhlédnutí dát na tu osobní kartu. Kliknu na tři tečky
vyberu tam stream a to nedělá nic jiného, tam se to nedá nastavit, že je to můj seznam ke zhlédnutí, protože tady to nejsou osobní úkoly, ale to jsou osobní přání, že jsem se na to chtěl podívat. Je tam skutečně jenom to jedno, protože to druhé jsem nedával ke zhlédnutí. Tak analogicky YouTube, to znamená, že když, a to profrčíme rychle, když Kolínská se vrátí do týmu a zadá tam plusko, tak tam bohužel nejde přidat kanál, takže tady bude mít ten snímek jediný, ale tam lze přidávat jenom jednotlivé video, ťuknu do pluska a tam si vyberu tentokrát aplikaci YouTube a zase to můžu vyhledávat podle názvu, čili pokud ji nevidím tady v té horní části, tak se můžu podívat dole, anebo netrpělivě, jak jsme třeba řešili aplikaci Tasks, tak vypsat, kdybych se tady nepřeklepl, YouTube. A v rámci toho se mě zeptá, které video přidá mi, abych ji příště mohl používat. Můžu tam zkusit vyhledat zase tu galerii Encian. Nechám tam standardně zaškrtnuté to přidat příspěvek o této kartě do kanálu. Takže search zadám hledání a v rámci toho si zadám opět galeria Encian. Ona hledá na YouTube, teď je to zpomalené tím, jak mám pomalé ty dva uživatele, ale jsem přesvědčený, že ji najde, tak jak ji hledal u toho řádkového vyhledávání. No a vložím si to tam pak jako kartu. Jo, tady to ode mě pro jistotu máte nasnímané to hledání, které se nám tam objeví. V rámci tohoto vyberu, tady neodskakuje do té aplikace, ale rovnou to dá na tu kartu a tu kartu ukáže. Tak to byla karta YouTube. Mohl bych ji přejmenovat. Ona je nazvaná podle názvu toho příspěvku, takže když nahoře ťuknu rozbalení a vyberu přejmenovat, tak si tu kartu můžu pojmenovat stručněji, třeba jenom Galeria Encian. No a jdeme na další velice užitečnou kartu. V aplikacích jedna už toho máme spoustu, takže se nám to tam už hledá, tak proto jsme si vytvářeli ty aplikace 2. A v aplikacích 2 zatím nic není, tak v těch aplikacích 2, já se tady pokusím zavřít nějaký aplikace, aby se mě to urychlilo, ten počítač. Nějak se nám to tam naštosovalo nepříjemně, jak si ukazujeme, kde co. Takže se podívám, jak jsem na tom s pamětí, aby nás to nezdržovalo. Jak jsme říkali, tím žroutem velkým jsou ty souběžné Teamsy, takže když si teďka dám správce úloh, tak uvidíte, že to, že vám vysílám, tak spotřebovává kapacity toho počítače. No a když tam ještě ve webovém rozhraní spouštím dva ty uživatele, tak je to pro něj náročnější. Mimochodem také velikost případně té aplikace PowerPoint té prezentace hraje roli. No tak nevypadá to tady dramaticky. Vidíte, že ten Google Chrome si bere také obrovské množství, čili já možná teď si pomůžu tím, že zavřu tu sladkou, hned taky nebudem potřebovat. A po chvíli mě tady klesne to obrovské číslo a ještě si můžu pomoct tím, že nepotřebuju mít Outlook, a tím trošku uspořím vnitřní paměť toho počítače.
A ještě tady mám někde Edge, jak jsme tam odskakovali na nějaké ukázky do VŠE, takže ty také zavřu a pak ještě jistým nouzovým řešením by byla tabule, to už je maličká aplikace. A nebo budíky, ty jsou také malé. No tak uvidíme, snad to pomůže a jdeme na plusko, ono to chvíličku bude trvat, než to využije, a jdeme na plusko, a tam zadáme tentokrát web. Ten bude mít určité úskaly, protože my máme webovou aplikaci, takže v té webové to nepůjde zobrazit. On nám to nějak naznačí. Čili když vezmeme web a dáme tam nějakou adresu, za chviličku se na ní zeptá, my zadáme adresu encian.vše.cz, tak tato adresa nepůjde zobrazit ve webové aplikaci. Ve webové aplikaci se nám za chviličku ukáže vlevo nahoře drobný text, až to tam bude nastaveno všechno, že nejde zobrazit a můžeme pak využít tři možnosti. Buď to použít desktopovou aplikaci, což nebudu chtít, protože na té vysílám teďka vám, nebo přejít na web, což udělám, ono to přejde jako další záložka, anebo znovu načíst kartu, to by mi nepomohlo. Tak teďka mi teda totálně stávkuje, ať jsem udělal vše možné úspory, nevím, čím jsme si to zasloužili, takže ještě jednou web, snad to začne běhat rychleji po těch úsporách. A nazveme to web Encian a https dvojtečka Encian s.cz. A ťukneme uložit. Víme, že se ta karta rovnou zobrazí. Nebudem zklamáni tím, že se tam nezobrazí ten web, protože to děláme ve webových Teamsech. Nahoře je ten nenápadný odkaz, pokud se web nenačítá správně, klikněte sem. Teď se objeví ta nabídka, my ťukneme přejít na web a tím to ukáže v další záložce. Takže tam ta integrace tak nevynikne, ale vy většinou budete používat desktopovou aplikaci, takže tam nebude problém. Kalendář kanálu. Další kapitolka. O čem to je? Když bychom tam zakládali nějaké schůzky, to je velice podobné tomu, jak je organizovaná výuka, ale tady to vidíme spíš z pohledu té firmy. Čili klikneme, jsme v aplikaci 2 a tam klikneme na příspěvky a v příspěvcích si založíme schůzku. Jak? Nahoře si klikneme do kamery a naplánujeme si tu schůzku na nějaký čas. Dejme tomu každé pondělí od 9 do 10 bude porada vedení firmy Encian. Čili napíšeme název porada vedení a bude to od 10 hodin do 10:30, řekněme, a bude se to opakovat. Ne každý týden, ne týdně, ale do prázdnin. Takže zadáme vlastní opakování. Bude to od 5.5., bude to každý týden, v pondělí, středu vypneme a konec bude, jsme řekli, do prázdnin, pak budou dovolené do 36. Uložíme to a máme nachystáno, no skoro jo, ale se něco naučíme ze schůzky, tady napíšeme nějaký podnadpis, tady napíšeme operativní stručné porady. Abychom viděli, kam se to eventuálně vypíše. Zvát účastníky nemusím, protože je to v kanálu. Vidíte, že ten nadpis je nad tím modrým proužkem. A my jsme to celé dělali kvůli tomu, že tady, když ťuknu plusko, tak já můžu přidat kalendář toho kanálu. On není v těch základních, ale někde by se nalezel dole. Než bych ho našel, tak napíšu kalendář kanálu. A tam zrekapituluju ne svůj kalendář, ne kalendář té kolínské, ale kalendář toho kanálu.
klidně ho nechám nazvaný kalendář kanálu. No a abyste viděli ten rozdíl, tak Kolínská si ještě něco přidá na pondělí příští do kalendáře a nebude to mít o 9, ale třeba od 12 do 13 si tam dá oběd. Čili vidíme, že na pátém má jako organizátor od 10 tu poradu a od 13 si tady individuálně založí oběd. Od 13 do 13.30 necháme a ťukneme uložit. To vidí ve svém kalendáři. Ale když se podívá na týmy, tak tam jsou jenom ty týmové události. To jsou ty s tím znakem levým, ten pravý znamenal opakování. Takže v kalendáři kanálu nevidí celý tým události té Kolínské, ale vidí jenom ty týmové. V tom kalendáři kanálu je také může vytvářet. To znamená, že když by tam zadal 10.30 něco, klikne a napíše tam koncepce projektu Start. A nebude to už opakovaný úkol, ale jednorázový. A vznikne tím ta schůzka také. Nic jiného už vypisovat nebudem, když se to neopakuje, ťuknu poslat. Tady není uložit, protože to není uložení jenom do kalendáře Kolínské, tady je poslat, protože to posílá celému týmu. No a je to v tom týmu. A bude to tam jako modrý proužek, když se tam založila takováhle online schůzka, či když kliknu klasicky do příspěvku, no samozřejmě je tam modrý proužek, ač vytvořený netradičním způsobem. Tak to bylo ke kalendáři kanálu. Další karta je jakákoliv aplikace z Officeu. Kdybychom tam měli nějaký soubor Wordu, Excelu, tak si ho takto můžeme zobrazit. To znáte z domácích úkolů, že když je hledáte, tak to tam mám na kartě. A my se naučíme zase něco nového při té příležitosti. Aplikaci OneNote, ne, že bychom ji teďka celou vykládali, aspoň koncept té aplikace. Takže teď zvedněte ruku, kdo používá aplikaci OneNote, abych věděl, do jaké míry ji znáte. Takže Jakub Kubašovský je jediný, ostatní nemají video, tak doufám, že nám věnují pozornost. No to je hrozná škoda, protože to je hezká aplikace, ve které můžete mít osobní poznámky. Čem děláte ty poznámky? No, radši se neptat. Doufám, že ne ve Wordu třeba, to by bylo nepohodlné, nebo v nějakých jiných prostředcích, protože ty by zase nebyly navázané na Office 365 a my to chceme mít pořád všechno provázané. Takže Jakub je zvyklý pracovat ve OneNote a teďka kývněte ano, ne, a zažil jste někdy týmovou spolupráci ve OneNote, že by celý tým měl společný poznámkový blok v rámci sdílení? No, měl jsem s kamarády na střední škole, že jsme měli jako stejný blok, ale nebylo to, že bychom měli tým, prostě jenom jsme se ho navzájem sdíleli a viděli jasně, jsme to. Jasně. Ano, takže to tak něco mezi tím, proto bylo těžké kývnout ano, ne, protože v té době ani tým si asi nebyli, čili my samozřejmě můžeme sdílet prostřednictvím třeba OneDrive, když to jsme se učili podrobně, jednotlivé soubory, stejně tak ty poznámkové bloky, třeba tam ta základní jednotka je poznámkový blok. Ostatně, kdybychom nahlédli trošku do OneDriveu pro firmy, vidíte, že už to začalo pracovat rychle, jak jsem se zbavil toho uživatele, to vidím také z toho přehledu, že tam ty hodnoty poklesly. A když teda ona se podívá do svého OneDriveu, tak ona může vytvořit ten poznámkový blok kdekoliv ve své struktuře, čili ona zatím žádné své soubory neměla, takže tam máme prázdný ten OneDrive a mohla by to klidně i na tom rootu, takže když rozbalím nové, tak tam mám poznámkový blok
nazvu ho osobní. Jo? To bude osobní té, já teda, abych vás učil systematičnosti, tak zadám nové složka a nazvu to poznámkové bloky, jo? Aby když až jich bude mít více, tak aby nebyly rovnou na rootu, na kořeni té cloudové flashky toho OneDrive, ale hezky uklizené. A když teďka v těch poznámkových blocích si nachystám svůj osobní, kde si do toho bude psát třeba plány dovolené nebo recepty, tak, že to nazvu osobní, tak vytvoří poznámkový blok, což je ta hlavní úroveň, která se dá členit. Já, nebojte se, já se nezapovídám o OneNote. Ono je to účelové, abyste viděli, jak ty její poznámkové bloky pak budou někam probublávat. Tady co si odťuknu. A teď jaká je tam ta struktura? Zase jako v pleneru je to poměrně členité. To ve Wordu neuděláte, tam byste to dělali nějakým odsazováním. Čili ona si tam může zadat třeba, vidíte, dole je oddíl, ten má i nějakou barvičku. Tak když už jsme nakousli ty dovolené, tak poklikám na ten, kliknu pravým tlačítkem na ten oddíl bez názvu, přemenuji ho na dovolené, což jí asociuje nějakou turistiku v lese, takže to chce mít zeleně, klikne pravým tlačítkem barva oddílu a zadá zelenou barvu. Co dál jsme říkali? Recepty, čili kliknu si dole do toho nenápadného odkazu přidat oddíl a přidám tam recepty, které může být zase nějakou, mohou být zase nějakou barvičkou, necháme tam tu nastavenou. A teď dovolené si může, ty náměty na dovolené si může rozdělovat do stránek. Když jsme tedy na nějakém příkladu, tak Česká republika, náměty a dole ťukne přidat stránku a má Slovenská republika a tak dále. A v rámci té stránky Česká republika odešle za tou Českou republikou, stiskne ctr. Tečka, což je zkrátka, nahoře by mohla také vložit odrážky, napíše Krkonoše. A tam bych chtěla si zamluvit ubytování. Nechce na to zapomenout. Její poznámkový blok to může být značně rozsáhlý, takže já, když tady teď spustím aplikaci svoji desktopovou, to zatím to děláme ve webové, ale ono to není tak podstatné, jestli je to webové nebo desktopové, svoji, tak takhle vidíte, že jsou mé bloky. Já jsem tam zrovna byl v bloku, který je chráněn heslem, takže si chce to heslo, ale já vezmu něco školního, třeba tady z aktualit vyberu posudky. No a tady vidíte, že já vlastně, když čtu bakalářskou práci, tak si rovnou dělám poznámky, abych podle toho udělal posudek. Dokonce ty poznámky mám s nějakýma vězdičkama, mřížkama, které když se dají do studijního informačního systému VŠE, tak je to pak tučně potržené. Máme tam nějakou úvodní tabulku. No a takto já si to chystám dopředu. Ale já tam mám spoustu jiných věcí, takže když se tady podívám třeba na něco, weby VŠE, tak tady mám nějaké jednání z roku 2017, abych tady měl své poznámky, to není zápis, ale mé poznámky a vidíte, že ty jednotlivé oddíly se můžou se zobrazují v té desktopové verzi nahoře a tady je to oddíl atypický, který nemá víc stránek. Tady vidíte, že ta rada pro informatizaci má spoustu stránek. Takže to může být velmi členité, jinými slovy řečeno. A ty Krkonoše jsou věc důležitá, protože tam je někdo vyfoukne rezervaci, takže já to můžu označkovat. Rozbalím značky a zadám, že je to úkolová značka. Protože až to budu mít tak rozsáhle jako já, no tak vy potom můžete nějakým nástrojem
si zobrazit všechny ty označkované. A dokonce tady můžete odškrtnout, když je to typu úkol, tak najednou teda v čem budeme dělat ty úkoly? V Todo nebo v Evernote nebo v Projectu, ale o tom si budeme vykládat na podzim, kde to dělat. Teď jenom to máme kvůli tomu, že je tam jakási soustava poznámek, zapomeňme teď na ty úkoly a víme, že těch bloků poznámkových může být víc, že můžou být uložené v tom cloudu. Mimochodem můžete je prohlížet na mobilu, to je skvělá věc, a tam dopisovat nebo dokonce namluvit hlasově. No jo, ale my stojíme o týmovou spolupráci, takže to, jak trošku pochyboval Jakub o tom, v jaké kategorii je, taky bylo dáno tím, že já, když si zavřu ten poznámkový blok, no tak já bych, zatím je soukromý, já bych mohl s někým nazdílet. No jo, ale vykládejte to běžnému uživateli. Takže proto, když se vytvoří tým v Teamsech, tak on má automaticky založený osobní web, týmový web. To přece víme z SharePointu. A v tom týmovém webu víte, že má knihovnu dokumentů dokumenty. A on tam má také založený poznámkový blok. Je to tak? No, podíváme se z Teamsu třeba na ty novinky z informatiky. Jsme třeba v aplikaci 2, to teď není podstatné, ve které kanálu jsme. Tam si zadám soubory a nějak rychle vběhnu z těch souborů do SharePointu. To jsme si říkali, že lze tím, že kliknu na tři tečky a ťuknu otevřít aplikaci SharePoint. Teď budu tedy v tom konkrétním kanálu, v dokumentech aplikace 2. A kde je ten slibovaný poznámkový blok? Ten není ke kanálu, ten je k celku. Takže když si dám obsah webu, to přece známe dobře ze SharePointu, tak tam ten poznámkový blok týmu je v prostředcích webu, tam si odkládá třeba obrázky v jednotlivých stránkách a kde také má poznámkový blok webu informatika, který je automaticky sdílený dohromady. Takže když do něj ťuknu, on bude prázdný, já si ho ve webovém rozhraní prohlédnu, no a má tu klasickou strukturu, jak jsme viděli před chviličkou. To znamená, že v tom poznámkovém bloku můžeme přidat oddíl, dejme tomu to nazveme informatika 1, a v rámci toho té informatiky 1 můžu mít nějakou stránku nazvanou Teams. A jak to teďka souvisí s tím, s těmi Teamsy, o kterých si dneska povídáme? My si v aplikacích 2 ťukneme na plusko, čímž můžeme přidat kdejakou aplikaci officeovou, o Wordu, Excelu se nebudeme bavit, to je velice jednoduché, vybrali byste soubor, ale my si vybereme OneNote. Tam už je to komplikovanější, protože on se mě zeptá, načítají se poznámkové bloky a vidíte, že ona teďka má dostupný osobní, což nebude dávat na kartu, protože to by neviděli všichni uživatelé z toho týmu, ale vybere tam ten poznámkový blok informatika. Když ho rozbalí, tak vidíte, že je tam dokonce oddíl informatika 1. Když klikne na tu informatiku 1 a uloží, tak se vytvoří karta, která vběhne do toho poznámkového bloku týmového a dokonce v rámci něj vběhne na ten oddíl. On ten oddíl má jako první stránku Teams, proto je vidět ta stránka Teams, ale když kliknu do té knížek, tak vidíte, že jsem v tom oddílu informatika 1. No a můžu tam psát, takže zase tady, když bych napsal Teams a tam napíšu aplikace, chat, prostě nějaká slovíčka, tak to vidí všichni. Věřte mi, že by to viděla i ta sladká. No a když se vrátí ta Kolínská zpátky do své, no tak je to tam propsané, prostě v tom cloudu pořád píšem na stejné místo. A já, když tady ještě přidám druhý oddíl, informatika 2, kde budu mít pro ilustraci stránku nazvanou SharePoint, tak si můžu v těch Teamsech ťuknout na plusko, ještě jednou vběhnem do toho OneNote
A v rámci toho OneNote tentokrát si rozbalíme a zvolíme informatiku 2 a uložíme. No a ono je to nadepsané informatika 2 a až se nám vykreslí ta stránka, tak vidíme, že tam není Teams, není tam první stránka informatiky 1. Čili každý může být o té zvláštní záložce, o tom zvláštním oddílu. Každý oddíl může mít svoji záložku. Obvykle ta záložka bývá 1 a ten uživatel, když je trochu kvalifikovaný, tak si pak najde ten konkrétní oddíl, který ho zajímá. No dobře, takže už víme, jak tu kartu tam vložit. A zase předběhnu do té další kapitoly. Co když chci, a tady to velmi vynikne, co když chci ze všech těch týmů, protože já budu třeba v stovce týmů, na hravě jsem, a já budu chtít z nich vidět ty vanoutové poznámkové bloky. No tak si to dám v roli té kolinské jako osobní kartu. Kliknu na tři tečky, vyberu OneNote, nic nespecifikuju. On mi rovnou založí osobní, takže tam mám ten osobní poznámkový blok, nebo bloky v množném čísle, kdyby jich bylo více, tak si tady je můžu rozbalit a vybírat, takhle mě vybral ten první. On mi vybere všechny, na které vlastně mám dostupnost, takže takhle bych se mohl překliknout do těch týmových, anebo rovnou kliknu na týmy a v tom případě mě ukáže všechny ty týmové a můžu se tam dostat třeba přes tu informatiku 1 na, no v podstatě on mi ukázal tu kartu informatika 1 a můžu se dostat na ní. Myslím si, že po chvíli by tam byla i ta informatika 2. Takže ta osobní karta opět pracovala nad tím, co všude možně mám v těch kartách, v jednotlivých kanálech a ukázala mi ty osobní věci dohromady. Jak ty, které mám na svém písečku osobních poznámkových bloků, tak ty týmové bloky. Tak a následuje kapitolka 428 Wiki, která vám bude dost splývat s tím OneNotem, čili to je jakási alternativa, která dělá něco podobného, ale není to ve OneNotu, což mě osobně vadí, takže já bych spíš preferoval ten OneNote, ale jenom byste tušili, proč je tam ta karta Wiki, která tam byla dopředu nachystaná. Byly tam příspěvky, soubory Wiki. Zůstaňme u té aplikace 2, ťuknu na Wiki. Wiki jako Wikipedia, prostě nějaké poznámky, návody, týmové, které by bohužel nešly zobrazit v desktopové aplikaci OneNote. Jo, když se ještě na chviličku vrátím do toho webového OneNote, tak tam nahoře máte otevřít v desktopové aplikaci. A Jakub by vám asi řekl, že ta je ještě lepší než ta webová. Předpokládám, že používáte Jakube tu desktopovou. Je to tak. No a ona, ta desktopová, je velmi zajímavá, protože v jednu chvíli ji Microsoft hodil přes palubu a řekl, že už ji dále nebude podporovat, že bude podporovat jenom tu webovou. Ale uživatelé se tak razantně ozvali, ti fandové, včetně teda mě, já jsem se nevozýval, ale stál bych za nima, že to chtějí, že se zase vrátili k tomu, že už je OneNote 2019. No dobře, takže teď k tomu, k té Wiki. Ona může mít zase nějakou strukturu, bohužel terminologicky je to tam trošku jinak nazvané, ještě k tomu opačně, čili tam k zmatení je to, že je tam tou nadřazenou jednotkou stránka a podřízenou je oddíl, přesně naopak než ve OneNote. A já tu stránku, tedy ten oddíl OneNoteovský, řekněme, můžu strukturovat na jednotlivé oddíly. Dejme tomu, že to budu strukturovat na oddíly, které se budou jmenovat, když kliknu na ty tři tečky a trošku to učešu, tak ono to nejde přeměnit, že tam ještě to neměl nachystané, bych řekl, teď už by to tam
mohlo být k přejmenování, nebo tam musím něco napsat, jasně. Takže tu stránku bez názvu, čili tu nadřazenou jednotku, nazvu třeba školení. A to může mít jednotlivé dílčí části, říkám opatrně, a to bude školení Teams. A k tomu přidám další oddíl, který se bude jmenovat SharePoint. No a tam můžu potom do toho psát text, zase můžu používat třeba odrážky a napíšu, že v Teamsech to bude o chatu, o týmech, v SharePointu to bude o jednotkách aplikace, oprávnění a podobně, také to můžu dát formou odrážek. Můžu snadno manipulovat s tím, jak jsem si tady dal ten nový oddíl, tak můžu ťuknout odstranit. A to bych mohl i ve OneNote. A můžu, to si myslím, že ještě ve OneNote není, mít konverzaci těm oddílům. A můžu také měnit jejich pořadí, takže přesunu SharePoint na začátek. A zase, když kliknu ne na knihovničku, jako bylo ve OneNote, tak vidím tu strukturu a teď jsem, jo, ono to tady přejmenovat není, to se musí opravdu zobrazit a přejmenovávat v rámci toho textu. Takže to je něco podobného. Také k tomuto existuje osobní stránka, takže když kliknu, nebo existuje osobní stránka. Když kliknu na Wiki, přidání, tak tam uvidím veškeré Wiki, které týmu v níž jsem. To bude v tom vše. A ono to Wiki se zakládalo automaticky, jo, takže to tam mám i u dalších kanálů. A v osobních bych měl jakoby jednu Wiki navíc, kde můžu mít osobní návody, poznámky. Klidně na Wiki zapomeňte, já bych jednoznačně preferoval OneNote, jenom abyste tušili, k čemu ta Wiki je. Ona se těžko zhmotňuje, kdybyste se zeptali, kde je ten soubor, tak bych vám to hůře ukazoval než tomu OneNote, takže to je jeden z důvodů, proč radši preferuju OneNote. A pojďme dál. SharePoint a Lists. No tak to jsou staří známí naši. Čili tady víte, že se v souvislosti s týmem, tedy i s týmem, na kterém se to předvádíme, tak se založil týmový web v SharePointu. Zkusme se na něj podívat, třeba v těch aplikacích 2. Ťuknu na plusko a to jsme si už ukazovali v SharePointu, teď už snad chápete ve větších souvislostech. Oni jsou tady tři tlačítka, která v podstatě aspirují na to, aby byla združená do jednoho tlačítka, které je pohlcuje, to je to SharePoint. Takže knihovnou dokumentu a SharePoint té stránky si ani nebudeme předvádět, předvedeme si SharePoint, který má možnosti jednak stránky. No tak my jsme s SharePointem nepracovali v tomto týmu, ale rozhodně ta domovská stránka tam je. Takže zadáme domovskou stránku a tu uložíme jako samostatnou kartu. A tady je to finále vaší seminární práce, protože vy byste vytvořili týmový web, ale uživatelům byste to zprostředkovali jako kartu v Teamsech. Přičemž řeknete, jak to, že tady jsou příspěvky a v Teamsech taky. Kdy Teamsy a kdy SharePoint? No, Teamsy mají výhodu v tom, že jsou tam ta konverzační vlákna, že tam prostě konverzujete. Kdežto tady jsou takové statičtější informace, oni Teamsy se snaží také vám toto vynahradit, třeba tím, jak jsme si ukazovali minule, že je můžete připnout, ale nikdy nezískáte tak perfektní nástěnku, protože to pořadí tam neovlivníte. Kdežto tady si je dirigujete, čili to, co není přímo konverzací, ale jsou nějaké vývězky zápisů nebo novinek, no tak řešíme těmi příspěvky, které jsou v SharePointu. Mimochodem, když jsem včera školil 23 učitelů a převážně ředitelů škol, já jsem minulý rok školil pro školy Teamsy.
A teď už se situace sklidnila, tak jsme zkusili pro ty účastníky, byly jich desítky, ne stovky, tedy spíš stovky, tak vypsat školení Office 365 z pohledu Teamsu, aby se naučili ti učitelé administrativu své školy, proto tam byli zejména ti ředitelé nebo zástupci, tak aby využívali takové nástroje, na které jsme dneska narazili, třeba to To-Do. A těch aplikací bylo na 4 hodiny 9, o každé jsme měli 25 minut, takže tam byl SharePoint na 25 minut, což je příšerné, že jo, my jsme to probírali 7 týdnů po 4 hodinách. No tak tam jsme se učili jenom ty příspěvky, prostě z pohledu toho běžného uživatele bohatě stačí ty příspěvky, když zbyl čas, tak jsem jim ještě ukázal rychlé odkazy. No a co, když oni chtějí jenom ty příspěvky? No tak oni by chtěli vlastně tu webovou část příspěvky. V tom případě tady mají plusko a znovu na SharePoint a tentokrát to, on je na začátku, protože tam je to naposledy použité a z toho SharePointu si vybere stránku, která se jmenuje příspěvky. A pak ho neruší ten balast, aktivita a podobně. Ty aktivity se běžnému uživateli pletou, protože tam najednou má totéž, co v těch příspěvcích nad tím. A vidíte, že tam není žádný příspěvek, samozřejmě, protože jsme nestihli tady a nebudeme tam dávat příspěvek. My víme, že SharePoint není na rozdíl od OneDriveu jenom o dokumentech. On je o těch stránkách. A jestli bych měl říct tři slova k SharePointu, no tak by to byly stránky, dokumenty a tím třetím by byly seznamy. Čili my teďka, aniž bychom namáčeli ty uživatele do SharePointu, tak jim tam zprostředkujeme nějaký seznam. A jaká aplikace je pro případ, že nechceme jít do SharePointu, ač víme, že se to do SharePointu zapisuje. Lists, neboli anglicky seznamy. Takže tvořili jsme nějaký seznam, no zatím ne. Ťukneme plusko a vybereme lists. To mám záměrně v jedné kapitole, protože my víme, že to stejně jde do SharePointu. A tady je přidávání seznamu, ukončíte, tady není rovnou ta parametrizace, to je to trošku jinak. A teď nám založil klidně kartu, ale chce ještě specifikovat, co na té kartě budeme chtít mít. Já ji samozřejmě pak přemenuji z list na konkrétní seznam. A dejme tomu, že by tam byl nějaký seznam v té firmě, třeba seznam dětí firmy Encian jsme dělali. My můžeme přidat existující seznam, ale v tom SharePointu ještě nemáme. Takže ten uživatel tady ťukne vytvořit seznam. No co to je? Je to list, je to SharePoint, jsou to Teamsy? No, z mého pohledu je to prvotně v list, ale stejně to ukládá do SharePointu. Takže když jste v SharePointu zadali nahoře nové a vybrali jste seznam, tak vám to vběhlo do takovéhle stránky. Já vůbec tomu uživateli nic neříkám o SharePointu nebo o listu. Já jsem mu tam dal kartu list a on si tam klikne prázdný seznam. To je stravitelné pro většinu uživatelů. A tam napíšu děti firmy, nebo děti zaměstnanců firmy. Rovnou původně tam napíšu ještě nějaký, o čem ten seznam je, takže o našich dětech, řekněme, napíšeme, o našich dětech. A nějakou barvičku, aby si s tím hrál ten uživatel, takže děti budou třeba nějakou indiferentní barvou zelenou, aby jsme neřekli, že protěžujeme kluky nebo holky. No a dáme tam to robota a ťukneme vytvořit. A vytvoří se seznam. Kde se vytváří? Finále semestru vytváří se v aplikacích v týmovém webu, který je zatím. To znamená, že to pak můžu zakomponovat třeba do té domovské stránky, ale já to nechci po tom běžném uživateli. On si založil seznam a ten seznam chce používat rovnou tady v Teamsech. Neboli teď se mi to chystá, příště už to tak dlouho trvat nebude. A budu tam vidět něco, na co jsem zvyklý z vlastních seznamů nebo z list. Čili je tam, vytvořte seznam přidáním položky.
No ale já o tom dítěti chci aspoň, jestli je plavec nebo neplavec, ať tam něco máme. Takže kromě názvu, ani ho nebudu přejmenovávat, tak ťuknu přidat sloupec, to jsme přece kdysi dělali, a tam zadám ano, ne, bude to plavec, to je pořád něco, co je stravitelného pro ně. A výchozí hodnotu zadám ne, abych omylem je neurčil jako plavce, i když nejsou. A teď zadám nová položka, a objeví se tam formulář. Bude to Lukáš, kterému jsme říkali, že umí plavat, uložíme. A můžu to z Excel, jako v Excelu ťuknout úpravy s zobrazením mřížky a ťuknu Erika a u té necháme, že je neplavec. Tak to byly záložky, karty, SharePoint a lists. Další je whiteboard. No tak teďka, když teda náš předmět se jmenuje Office 365, tak se nemůžeme nezmínit o aplikaci, kterou jste asi viděli někdy ve vašich předmětech. A teď mi řekněte, jestli jste používali webovou whiteboard nebo desktopovou, pokud vůbec tušíte, že tyhle dvě odnože jsou. Tak Jakub za dobrotu na žebrotu je vidět, tak puste mikrofon a řekněte mi, jestli v nějakých předmětech jste whiteboard použili a jestli vás ten učitel přiměl použít desktopovou, no přiměl, protože toho umí více. Používali jsme to na statistice, nebo používáme. Statistiku, to jsem slyšel. Nejsem si jistý, jestli je to webová nebo desktopová. Ano, u té statistiky mi kolegové z pondělní skupiny říkali, že vlastně nebyli schopni identifikovat, která to je, protože ten učitel to sdílel přes plochu, tak jako sdílím já s váma tu tabuli přes plochu. A my si teď ukážeme kolaboraci, spolupráci v té tabuli. Tabule se vytváří, kde je tabule uložena? Někde v cloudu. Zatím někde v cloudu, od podzimu v tom udělají pořádek, to už teď avizuje Microsoft a bude uložená ve OneDriveu pro firmy, tak aby byla hmatatelná, přejmenovatelná, přehledně. My si vytvoříme tabule, ona se vytváří vždycky se schůzkou. To znamená, že když my jsme tady nějakou schůzku měli, když se podíváme do příspěvku a podíváme se tam na poradu vedení, klidně ji můžu spustit dříve než pondělí, takže Kolínská teďka spouští poradu a v rámci té porady, když se k ní připojí, tak může používat, sdílet kromě jiného tabuli. Když to sdílí v rámci Teams, tak vlastně nepřímo, já i tady vypnu kameru i zvuk, to nás teď nezajímá, a ona nepřímo využívá webovou aplikaci, která se postupně vylepšovala. A jak teda ona bude? Ona si chystá tu schůzi ještě před začátkem, proto je tam sama, klikne na šipečku. My jsme zvykli, že je nahoře, ale tohle je webová. Webové tým si rozhrne oponu ze spoda a v té oponě má tři možnosti. Sdílení obrazovky, tak jak provádím výuku, nebo prezentace. Myslím, že to někteří vyučující také používají. Pak vy si můžete si snímky pohybovat s nima individuálně, a nebo tabuly. Takže zadám Microsoft Whiteboard a bude tam slabší odnož té tabule. On ji teď vytvoří, tu tabuli. Ta tabule se bude pořád pamatovat. Bude nazvaná názvem té schůzky, to je porady vedení. Já na tu tabuli zvětším tu Evu Kolínskou za chviličku tím, že tam napíšu EK. Abyste věřili, vizuálně se tam teď něco v poslední době změnilo, ty barvičky jsou tam s čím způsobem nakreslené, ale hlavně tam přibyly obrazce, ty tam nebyly ještě nedávno. Takže já černou tuškou napíšu takhle EK a tu tabuli, s tou tabuli přestanu pracovat. Pamatuje se někde ta tabule? Dokonce zavěsím tu schůzku. A to také vždycky nebývalo. To je první předzvěst toho OneDriveu, umístění tabuly tam. Když si v spouštěči aplikací kliknete a vyberete podle abecedy Whiteboard,
tak tam uvidí Kolinská všechny tabule, s nimiž může pracovat. Ono to chviličku trvá, ukáže jí to seznam tabulí, ona má zatím jedinou. A teď má, nevím, jestli se to chová různě, ale teď se to nazvalo podle toho kanálu. Nicméně nějakou logiku to má. Když si kliknu do toho aplikace 2, no tak tam budu mít, pevně věřím, to EK, ten pozůstatek té tvorby z toho kanálu. Je to tam. Čili po skončení schůze ta tabule je k dispozici. Nehledě na to, že já ozubeným kolečkem ji můžu exportovat do PNG. No ale tím to nekončí, protože já můžu vběhnout do té tabule pomocí aplikace, když ji mám nainstalovanou. Tak teď vidím Martina a Jakuba, máte nainstalovanou desktopovou aplikaci Whiteboard? Nemáte. Takže my si teď předvedeme, co by to umělo. A abych vás dostal trošku do dění, tak my si to nepředvádíme teď kvůli té tabuli, která vznikla v souvislosti s online zkuskou, ale kvůli tomu, že probíráme karty. Čili když se podíváme, tak v aplikacích 2 nad rámec schůzek můžeme vytvořit novou tabuli. Čili ťuknu plusko, ťuknu whiteboard a v rámci toho se mě zeptá za chviličku, jak se ta tabule bude jmenovat. A já ji nazvu, ne nazvem toho kanálu, aby se to nepletlo, ale kanálová tabule. Kanálová tabule. A tam mám vlastně nějakou možnost kreslení, kterou používám třeba ve více schůzkách. Čili nechci, aby to bylo závislé na té schůzce. Mimochodem, kdybych běhnul zase do té stejné schůzky, tak tam rovnou bude přichystaná ta tabule EK. No dobře, takže tohle je ta kanálová tabule, do které si napíšeme slovíčko kanál a napíšeme to tam postinem nějakým tím štítkem, oni tomu říkají poznámku. A bude to s červeným vnitřkem. Kliknu, že ten štítek bude tady a napíšu si dovnitř, že je to kanálová tabule. Kanálová tabule. A uvidím já ji někde v přehledu těch tabulí, když jsem je vytvořil v kanálu. No, když bych si zadal, můžu to samozřejmě z portálu, ale můžu také napsat whiteboard microsoft.com, což je totéž, jako kdybych na to šel z portálu. Protože ten portál není nic jiného, jako asi nadstavba těchto odkazů. A vidíte, že je tam ta kanálová tabule. Může do toho sladká psát, do té tabule, když se vrátím zpátky. Když čuknu ozubené kolečko, pardon, ne ozubené kolečko, je to tady? V ozubeném kolečku by to mělo být. Tak by tam mělo jít nastavit, jestli do té tabule může psát nebo ne. Což teďka, jo, protože jsem, pardon, já jsem v té kanálové tabuli, takže to je trošku o něčem jiném. Já tam dám tu aplikace 2, kde jsme měli tu schůzku a tudíž tam ti uživatelé z týmu měli oprávně a tady v ozubeném kolečku není to nastavitelné, tak teďka tam něco, odkaz ke sdílení, kopírovat. Teď se tam něco změnilo. No dobře, to je webová aplikace. A já vás na závěr uvedu do dění tím, že si uděláme tabuli našeho týmu, čili z prostředí Teamsu, z těch bílých Teamsu, já zadám novou kartu do výuky, kamera nám říká, že máme teď právě schůzku, přidám tam tabuli, doufám, že ji tam už nemám, ne, nemám, ještě jsme se o tom nebavili, takže plusko. Teď tedy na ostro, abych to mohl sdílet s vámi. Teď to nedělám v zkušebním tenantu a nebudu spolupracovat se Sladkou, ale budu spolupracovat s vámi. Chystá se mi karta, za chviličku tam vyberu whiteboard.
A ta tabule je automaticky dostupná vám. Jak se na ní dostanete? No z té karty. Ještě vám tam nechám i ten přidat příspěvek a dám nějaký logický název té tabuli, třeba středeční tabule. A my závěrem cvičení se pokusíme spolupracovat na té tabuli, středeční tabule, a ťuknu uložit. Ta tabule se mě, ta karta se mě rovnou otevře. Vy si teďka tu kartu najděte a budeme do té karty něco psát. Každý tam napíše své iniciály, ať už to napíše rukou, nebo přes text, nebo přes ten post-in. Vidíte, že mě se to ptá a můžete spolupracovat na tabuli? Ano, dám to všem. A vidíte, že někdo už byl rychlý, asi Jakub Kubašovský, takže ostatní poprosím, aby se také zvětšnili. A když jo, a tady to je, jo, ono je to totiž, se to chová různě na různých místech. Tady je to, co jsem vám chtěl ukázat, tak jenom Jakub tam zatím něco dopsal, ještě poprosím ostatní, abyste viděli, že do toho můžete psát. Zatím ta nabídka je omezená časově, děkuji za spolupráci, protože já teďka jako šéf tabule kliknu na ozubené kolečko a zadám, že už nemůžete. Takže legrace skončila a už nemůžete psát. A to jsme pořád v té webové aplikaci. Když bych měl desktopovou aplikaci, tak by to vypadalo jinak. A to sice, já ji tady mám někde nachystanou na psaní, já ji zvětším na chviličku a podívám se pro jistotu, kde jsem, jako co jsem přihlášen. Já mám podezření, ano, ze včerejšího školení učitelů jsem na té cvičné škole, takže se odhlásím. Přihlásím se do cloudu, do cloudového prostoru ČVUT, což už jsem tam byl přihlášený, takže tady to někde mám nachystané, ťuknu pokračovat. No a v té desktopové tabuli, jako Word třeba desktopový, tam to bereme jako samozřejmost, nebo Outlook, tak uvidím zase seznam těch tabulí. A kdybych to nechtěl hledat v tom seznamu, tak se tam přepnu rovnou odtud. Ťuknu otevřít v aplikaci, to můžete i vy. A ono vám to řekne stáhnout, takže za domácí úkol si stáhnete, kdežto já už to rovnou můžu otevřít, nebo bych mohl zůstat v té webové prostřednictvím Teamsu. A vidíte, že teď se mě otevírá ta naše kanálová tabule, ve které já můžu dělat větší zázraky. Jaké zázraky? Už máme jenom 3 minutky, takže poděkuji za spolupráci Jakubovi a Martinovi tím, že ostatní mají uříznut přístup a já, tak teďka se dívám, co mi to tady ukazuje za seznam podivný. Jo, to je pozvat, pardon, já jsem klikl do něčeho jiného. Tak ještě jednou, když kliknu ne do pluska, ale do těch vašich kolonek, tak si všimněte, všichni máte oko. A já přidám, se přepnu u Jakuba na může upravit. A druhý byl Martin. A tomu dám také výsostné postavení editora. No a oni to dokážou. Teďka tam něco napište, třeba výrazně dolů pod to kliky háku, ať se nezdržujem, aby bylo vidět, že já mám desktopovou tabuli a přitom vy do toho můžete psát. Daří se vám psát? Ještě nic nevidím. Tak mělo by to fungovat, můžete se pokoušet a dopsat to tam. Už ano. A vidíte, jako při sdílení třeba ve Wordu, možná tam byla nějaká drobná časová prodleva. A teď ty zázraky té desktopové. Já můžu kliknout do tužek a můžu si kliknout na hrot a říct, jak to bude barevné přesně, jak to bude tučné. Můžu si tam kliknout pravítko, kolečkem myši jedu v těch stupních a
můžu černou tuškou udělat čáru podél toho pravítka. Protože chci nějaký graf, když jsme na ekonomické specializaci a v tom grafu budeme mít takovou ekonomickou klasiku, a to sice nějaké náklady a tržby. Kolečkem myši popojedu. Náklady nemám rád, takže je dám barvičkou červenou. Tady jsou nějaké ty fixní, oni se pak zvyšují o variabilní. Tržby naštěstí jdou nebo musí jít rychleji, abych se jednou dostal do zisku, čili tržby chci barvou zelenou. Pravítko už nechci, takže ho vypnu. Teď tam chci už ne kreslit, zapomněl jsem vypnout kreslení, takže tu čáru vygumuju, vypnu kreslení a posunu si tažením tabuly a chci nějaký obrazec, takže kliknu vpravo nahoře, rukopis na obrazce není, jako by nebyl, já ho znovu zapnu. A když mám zapnutý rukopis na obrazce a budu teď něco kreslit, takže dám kreslení tentokrát barvou modrou, kolečko, tak to kolečko, ono to někdy zlobí, takže já to zase zapnu, vypnu a na podruhé by to už mohlo fungovat. Tak a teď, když nakreslím kolečko, pořád se mu nechce, měl by to kolečko převést na obrazec. Říkám, zlobí to, takže vypnu a tohle je kolečko bez obrazce, zapnu. Doufám, že teď už to pomůže, rukopis na obrazec. Tak dneska teda zklamává totálně. No a už to zabralo, jo? Tak vím, že když to předvádím učitelům a školení, takže to zlobí. Ťuknu a chytnu to kolečko a dám ho sem. To ostatní si vygumuju například tím, že tady vezmu gumovací tušku, kdybych měl pero grafické, tak by tam stačilo stisknout tlačítko a ono by to pak gumovalo. No a k tomu můžu dopsat třeba text bod zvratu, takže kliknu tady Ačko a napíšu bod zvratu. No a poslední ukázka bude o tom, že tam můžu vložit nějaké obrázky, třeba obrázek z Bingu a zadat tam Davidce a vybrat si nějaký charakteristický obrázek, ten doplnit tomu grafu. Vezmeme třeba tady něco z kulaťáku. Tady vezmeme tenhle obrázek kousek dál. No a v ekonomové mají rádi to, že tam je možné dát šablony takzvané, různé například svod a ono vám to udělá soustavu objektů a vy do toho můžete třeba napsat, že hodnotíte práci ve škole s učitelama, na školení děláme a silné stránky prázdniny, slabé stránky, jo, máte tam nachystané už ty postiny a do slabých stránek napíšem třeba informatika. Slouží to tedy nejen k malování. A tohle už umí jenom ta desktopová. To znamená, že když se na to podíváme tím starým způsobem, tak ty vaše texty, ten graf, obrázky tam jsou, ale tady bude jenom poznámka, že na to byste museli mít tu desktopovou verzi. Tak tím se došel až do kapitoly 4.2.10. Jedenáctku si prohlédnete, připojení Power BI, to by bylo dost podobné. Pak byly by ty osobní aplikace, které už jsme si většinou říkali a my si ještě na tom příštím týdnu jsme si slíbili v pondělí, že probereme směny a rezervace a potom se budeme bavit o
aplikacích Power Apps a Power Automate, které vám budou umožňovat dělat můstky mezi těmi aplikacemi navzájem. Za 14 dnů budeme mít test, na ten si nachystejte dle domácího úkolu posledního bodu cvičení tenan s dvojkou na konci a bude tam to, co jsme probírali od toho prvního testu, to je Power BI, buď desktopové nebo webové, to uvidíte podle zadání a pak nějaké nastavení v tom portálu Office 365 v tom správci, možná něco jednoduchého ze streamu a to, co jsme probírali v Teamsech a nějaká jednoduchost z toho, co budeme probírat ještě příští týden. Příští týden to nahraju už pondělí, takže se kdykoliv v průběhu týdne můžete podívat na to, co si ještě řekneme v pondělí a to nejen kvůli tomu testu, ale také kvůli tomu, abyste nepřišli o ty zbývající aplikace. Po testu si pak řekneme ještě něco o Teamsech, zejména s ohledem na online schůzky. Tak, mrzí mě to s tím rektorským dnem, jinak bych asi se zařizoval jinak, ale teď už to operativně nešlo. Máte nějaké dotazy k tomu, co jsme probírali, nebo k testu? Opravím vám nebo prohlédnu, jak jsem říkal, do soboty ty malé obhajoby. Myslím si, že zatím jsem nenarazil na problém, že všichni pochopili, o co v tom SharePointím týmovém webu jde. Jsou to hezké seminární práce, které pak budete obhajovat v termínech, na které jste se prostřednictvím Teamsu přihlašovali, které budou zase v době výuky, alež ve zkouškovém období. Klasické zkoušení ode mě nečekejte, protože mě jde o to, abyste uměli pracovat s těma aplikacema, což jste prokázali v testech a prokážete to i tou seminární práci, kterou si obhájíte. Napadl vás nějaký dotaz? V případě, že ne, tak vám děkuji za pozornost. No a uslyšíme se až u toho testu za 14 dní, no ale vy mě uslyšíte asi dříve, až si budete prohlížet tu pondělní přednášku. Kdyby někdo náhodou chtěl tam být v pondělí, tak stačí napsat chatem a já bych vám dal odkaz i na tu pondělní skupinu, ale nenutím vás k tomu. Mějte se hezky, naschledanou. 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 Děkujeme, naschledanou, pěkný večer. Vám taky, naschledanou.